tři, dva, jedna, půl. Pouštěj, pouštěj. Zamutuj. Popko na mě. Storma. Se na tomu uhýbat, tak. Painu na dračíka. Máš? Rolande, máš si to s čím schodit? Tak Storm bude dole. 5%. Dole. Siona. A už to vezmu. Beru bossa. Pojď si potom tu druhou pejnu. Co pak? Siona, zaberte. Je ty i ty dotky přes toho halfuse už. Šest má sedm. Taunt. Osm. Dole Sion. Dávám hymnu, Ari. Jo, dobrý. Time Warden 30. Radši to tam nic, nebo si to prohoď, to už nemáš nebo. Beru. Round má 7 debuffů, tak větší. 500 tisíc už. 55. Za chvilku bude stunování. Do jeho první potku veve. Už si dejte, jo? To si na půl minuty. Začínáte ještě. Iki! Dávám redukci do rejdu. Budi. Dal jsem redukci. A kurva. Kik, kik. Tauntuj. Tauntuj, Rolande. Za 10 sekund bude... Dávám hymnu. Za 8 sekund bude stun. Si připravte. 5 sekund, dávám si potku. Já už mám bublinu. Hej, mě ta potka nejde dať? Můžeš jednu za fight, už je někdo jiný. Já jsem nedal jinou, ale potku. To je jedno, já dal jsem už tamtu, ne? Raku. Raku na další třeba kostku, aby to bylo jistota jako. No tu máš jo, no díkej. Za 10 sekund je ten stun. Dohýbavat. Dám tranquilitu. Za 5 sekund stun. Beru. Dohýbavat. Bude stun.
Já jsem dole. Zberám na turna. Presujem se... Bero, bero. Teraz. To healujte to. A tu hláš. Bude za 5 sekund stun. Rehealovat, right? Rychle rehealovat. Ty to kickněte. A dáme to snad. Všichni, co můžou. Kujte. Ani hoď rimnu. Na to jsem dabal. Dva. Vtedy, čo byl za dole raid. Kick. Beru. Jeden, 20 sekund. Zaberte všetci damage od toho bossa, rýchlo. Nežíte. Je dole pička. 15 sekund. Dva, ne. Ty vole. Máš to? Dobré, no. Jo, dobře mi.